Manželku, o tý mluvíš často jenom v superlativech, že to je nejdůležitější osoba tvého života. To určitě. Tak můžeš to tady potvrdit, nebo se něco změnilo? Ne, rozhodně. My jsme se poznali vlastně v době, kdy já jsem ještě nebyl tak úspěšný na tom kole. Já už jsem závodil, ale samozřejmě všechny vztahy předtím s různýma děvčatama končily většinou kvůli tomu, že ta cyklistika je časově strašně náročná. A já když jsem začal trénovat na tom kole, tak jsem si ani nedokázal představit, kolik toho času na tom kole člověk musí strávit, aby se někam posouval. A samozřejmě ty vztahy tím trpěly. A vlastně Soňa byla až první holka, která díky tomu, že její táta celý život závodil na kole, tak tý cyklistice rozuměla. Měla pochopení. Měla pochopení, naopak mě v tom podporovala a od té doby, co začala chodit na ty závody se mnou a fandila mi v cíli, tak já jsem začal být ještě dravější po tom výsledku. Samozřejmě chápeš to, že jako když je ten vztah čerstvý, tak ten chlap udělá cokoliv, aby se před tou manželskou předvedl, přesně, tak já jsem to dělal na tom kole a to mi pomohlo. A potom v momentě, kdy jsem jako první vlastně z těch cyklistů na světě dostal šanci se tomu sportu věnovat profesionálně, tak jsem dostal nabídku vlastně, že od těch sponzorů dostanu takový budget, že mi dovolej ty peníze odejít z práce. A tenkrát byl profík mezi těma paralympionikama jenom dneska nechválně známý Oscar Pistorius, ten běžec. A já jsem vlastně byl první mezi... Ten nemá tak hezký vztah s manželkou. Ten nemá tak hezký vztah. Tak bohužel, nebo neměl. Neměl spíš tak. Takže já jsem věděl, že tohle to je cesta. Jako dostat se prostě co nejdál, kam mi ten handicap dovolí. Takže jsem tu nabídku přijal a Soňa tenkrát udělala ten krok se mnou, že taky odešla z práce a začala se mi věnovat manažersky, což ty taky asi tady to podobně znáš, z druhé strany znáš. Takže víš, jak je ta podpora. Já jsem taková Soňa. Jak je ta podpora důležitá, ale samozřejmě. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.